Teď jedno důležité sdělení. Dne 26. ledna roku 2015 podal písemnou rezignaci zastupitele Václav Čermák, byt ten podhájí přes 6.8. přece nad Vltavou. Rada města v souladu se zákonem číslo 491/2001 Sb. Vznikových předpisů předala osvědčení o vzniku mandátu zastupitele města Lipčice nad Vltavou paní pana Pátříkové pod sahrou 535 Lipčice nad Vltavou s účinností od 27. ledna roku 2015. Já jsem v souladu se zákonem o obcí paragraf 69 vyzval novou členku zastupitelstva paní Vrátíkovou ke složení slibu. A ještě předtím upozorním, že nesložení slibu nebo složení slibu s výhradou má za následek zájem mandátu. Dobrý den. Dobrý večer. Počkáme si. Přečtu vám slib zastupitele, který zní ve smyslu ustanovení zákona o obcích. Ve smyslu zákona o obcích, paragraf 69, odstavec 2. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svou funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou České republiky. Děkuji. Konstatuji, že paní Anna Krátíková složila slib bez výhrady.